něco na připopsávací. Jo, do čeho jsem se připopsávací, kurve. Že jsi fanda. Fanda! Moje koule! Moje koule! Moje koule! Co? Aha, Co? tak jo. A on tady vlastně ještě je step, bro. Jirko, můžu tě odkazat Zetora? Je fakt špatně, ty piče umírávej. Co? Umírá Zetor, nebo co? Ne, Bobo umírá. Co to bylo? Kameru. And I can fully rotate this sticker and apply it to my life. Půjčím za asistencem. Imagine, že to taková holka existuje v reálu. Kámo, červený oči s tím make-upem, oh my god. Ale víš, že jako podle jejího loreu, její charakter nemá vnitřnosti. A, to vadí. No asi, vole. No tak tam nemáš co šukat potom, vole. No máš? No máš, vole. Ty tam jenom Nemáš díra, takže právě. vlastně tam ji můžeš napustit jak chceš? To nemá Čím, vole, vodou? vnitřnosti. No nemá vnitřnosti a vnitřnosti jsou uvnitř, ale Kundu furt má díru, do které se dostaneš. Sice už tě to tak nemačká zevnitř. Hezky! A navíc, kámo, jestli vole, jestli nemám vnitřnosti, ty piče, to kámo, vole, easy oral, ty vole. No ní to můžeš lejt, vole, v galonech, pičo, furt, vole. To nebude vodit. Fanda je gay. To je? A je v píči. Aaaa! Pis, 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 pis. Ještě něco mají. Pis, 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 pis. Chcánky. Moje osu je tam osa. Jsem se ta otravná svině. Chcánky. Pič, ten debilní štítek je jich. Později kolobrt svině. On to fakt zní, kdyby skadil něco, kdyby si něco sežral, fakt jako něco fakt jako hnusnýho, měl z toho otravy prdele a... Otrava Tam prdele. Ne. To jsem nebyl skurveně greedy do piči. Ten zvuk je hrozný. Řekla, tak to jo, já už jsem myslel, ty vole, že pod nějakým bezďákem spacím našel, ty vole. Přestaň zpívat, Fando! Drž píču chvíli. Přesně o téhle taky skupiny, škoda, že už není jakoby, no. Koukni se na popis hovoru. Oni měli normálně světové tour, ne? Nějaký popis. No jo, no, přes celou Evropu. ale v Rusku zmrzli. Tam mi nešla technika. Tam jim nešla. Tam jim nešla technika, ty vole. Tak se vrátili do Berlína. Ještě s Rustákama. Bylo hodně zlý, ale vole. Přinesli si mu domů, vole.
No víš co, tam se Kámo, jim to je začala vrchol humoru tohle, to opravdu, že jo. Tam se jim začala líbit Katúša, tak se vrátili do Berlína s Katúšou. Nevadí. Já chtěla říct mental breakdown a rozsypat se a jako prčicích. Kamo, vlastně jsi teďka takhle brutálně zasral. Ne. Pičí. Tak to byl ten nejvíc enjoynutý křupání, vole, chipsů jsem když v životě slyšel, vole. No. Primáti ve své... Filip je gay, Filip je ultra gay. Počkej, to je... Oh no! Fando, u tebe, kdybych Kávku přichmouřil oči a odmyslel se koule, tak jsi docela pěkná holka. No to drží. Čuzdeče. Jozy Fanda má rád kozy dřív hom jak jaraba, teď už má jen zvadlý pták 13, ty má moc rád, všechny by je chtěl pochcat. Teďka mu to došlo. Idiote. Počkej, my jsme to slyšeli doslova, vole, z jeho mikrofonu jako ve úkom. Stejně ho neslyšíme. Ando. Protože teďka nemluví. To je more! Ando. Přestaňte jí rejpovat! Ando. Time to take a piss. Kamo tě zabije. Reálně zabije. Fasmofobii? Nejdu fasmofobii. Piču, ale piču. Ne, ty kurvo, ne! To si děláš prdě! Ne, dělám si kozy. Mňam do pí... Absolutní kokotí, vole, totální kokotí prostě. Nemá absolutně žádnou komentu a prostě. Panicové, vole, nemají život, vole, musí rejpovat, vole, každý hovory s bráchou, vole. Kámo. Vole, mi směješ. Proč je to tak oholé, vole? Kamer se tematicky čas. Как Jojda jsem se už postaral. Håller efter. Ando, udělej se do těch brambor. Máš TDI, Fando? Udělej se do těch brambor. Fando, máš TDI? Ne, neslyším. No to nedetekuje. To je píčovina. Právě seru i. Hello there. Co to za hraje? A proč tak k tomu šládí sedí, kámo?
Do piči, kde mám tenhle 6, kurva! Židovská ropucha. To je fakt dobrý. Kurva, holy shit! Did you just come in your sister? Well, that's a sweet Peppy I did. A hrdina. Fanda ochutnávající své sperma. A to je Ochutnávající svoji močovou kaši. Sice nevím, jestli to chceme být, Jo, ale ale... víš, já jí takhle pootevřu a tam péru, víš, a takhle tam jsou. Už se tě zaklapla. No way. Jo, ty ho dáš, jasný, chápu, ty ho narveš mezi ty dveře pootevřený, až ťouchneš do toho. A pak si uděláš z pera zetko, že vole? Byl takový blesk. Ty jsou tam přiskřípneš. Hele, A co jsi to udělal za rážku? Hele, Fanda, jokes on you, mám to nahrát. Já jsem to... Fando, nekoukej jak se. mrdáš myčku. Já tam nahraný a poslal jsem to na Snap. Počkej. Dobrý. To je ale úchyl. Stop, I'm making a pic. Discord Tvůj na pes? mobilu. Tvůj pes? Je tvůj pes? Sorry, ten... Fanda prostě, aby jsme už nedával, že jsi odešel, si prostě vezmu mobil, vzal mobil sebou a nahrával se. Fanda? Smrdíš. Fando, seš tady? Smrdíš. Hovno, on tu i je? Kámo, dneska jsem si tak prdnul a jsem se z toho docela posral. Super. No, prosím. Otevírací hranatá závorka, uzavírací hranatá závorka, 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 otevírací hranatá závorka. Proč se dělali otroci vyle z černých? Když Židi jsou reálně ekonomičtější způsob. No jo, no. To je důvod, proč Amerika prohrála. Jsou, no, vydělají ti... Co Ameriku, co? A to Bylinovou jako... polívku, co? Co? Hovno. Čo, Fando? Kámo, nejde, můžu se kurva zeptat.
Fando, proč jsi říkal, že jdeš pro prase? Lan Chia Chcelta. To je jako všechno, co máš? No ale je to tak jedna dávka, no. Je, že máš jako plný šuplík pytlíku, vole. Šuplík? Šuplík. No jo, řekl jsem šuplík, no. Co to bylo za smích, ty vole? Jirko, prosím, že se tam budeš smát. Nech tam. Umírat koza, vole. Počkej, šuplo, ono je 33. A co tady ještě seš? No way. 21:33. Tady je ještě o hodinu dvole později, než má být, vole. Kámo, běžte do prdele. O hodinu a 3 minuty? Já jsem si počokoládoval, kámo, koberec. No to je pravda, to má ráda každá, ty vole, hlavně když ji chytneš pod krkem. Kámo, jo, to taky no. To škrcení má teď většina holek radši. Počkej. I když přijdu babičce, tak to bude jako mít ráda, nebo jako jak to chceš říct. Ale musíš. Je to má ráda každá. No, jako takhle, Jirko, když ti řeknu, pokud svoji babičku uvedeš do orgazmu, tak i když jí budeš mlátit, tak ti ten orgasmus actually zvětšíš, protože u žen orgasmus funguje tak, že vlastně oni to cítí skrz bolest. Kdo tě nechal vařit? Takže pokud budeš... Pokud já nevím, kámo. Já mám podle mě nějakou, vole, mě teďka se podle mě povolilo jedno kolečko v mozku prostě a já fakt nevím, kámo, já se fakt někdy byl totálně zhulený. A jako fakt totálně. Ze mě padají, kámo, takový hovna, vole, a i na záchodě to ze mě lítá, ty vole, kámo, jak z kula Kalašníkova, ty vole. No, tak to se nikdy něco nezměnilo. Kámo, KFCčko jsem neměl prostě, ale včera, kámo, na tom záchodě večer, ty vole, než jsem odjížděl do Brodu, já jsem zněl, ty vole, prostě... Je takový ten, kámo, typický mím prostě, jak se to v té toaletě, kámo, ještě taková ta ozvěna prostě, jak to... Opět jsem byl píči prostě, kámo. No, Fando, nešukej tu kočku. Nešukám, ji hladím nožem. Fando, nešukej. Aha. Co to je? Čas? Hovno. Fando. Pěťa. Fando! Cože? Co?